Dobrý den všichni, takže je tady zase váš oblíbený komentátor Jareček. Dnes jsem se rozhodl komentovat mého spoluhráče, mého kamaráda Atreya z klanu Precision Retards. Takže jak vidíte, začíná klasický Team Defender, háže Throning Knife, který nebyl úspěšný, Stun Grenade, má Barrettu z Extended Max a uvidíme, jak se mu bude tuto hru dařit. Takže přichází na vyvýšené místo, ano, Quickscope fail, Quickscope, ano, Rescue, no tak to je husté. Tak, už někdo sebral vlajku, Atreya se k ní chce přiblížit, skáče, zapomněl, že nemá Ninja Pro, takže je trochu zraněný, ale to bude v pořádku jistě. Snaží se přehled, ano, trefuje, první rána trefuje, další ráno trefuje a bohužel mu to vyžrali a má pouze assist, špatné. Tak, Atreya se rozhlíží, kde by kdo byl a vidí na UAV, nepřátelé jsou tu, snaží se o quickscope, moc se mu nedaří. Ale nakonec má double kill, uvidíme, co se bude dít dál, one shot kill a další a má predátora, zkouší, ale to je mrtvola. Špatně asi vidí, snaží se hlídat v lajku, dává predátor a najednou je tam double kill, je to jasné. Dostal helikoptéru. Tak vidí další nepřátelé, má dvojitý bonus. Teď takticky vyčkává, tohle opravdu není kempení, tohle je vyčkávání. Všímejte si, vyčkává, vyčkává, hlídá přátele. Asi mu tam budou nabíhat, jak vidím na radaru. Ano, nabíhají, dvakrát bonus, už se tam lítá další predátor a assist. Jako vidíme, co se bude dít dál. Další predátor, ano. A bohužel jenom jeden člověk, více jich nenachytalo. Tak uvidíme, kolik mu jich tam dále naběhne. A další, ale nestíhá, protože dává helikoptéru a má další helikoptéru. To je úžasné. Nic se akorát neděje. Atreya dává UAV. A nevšimá si, že jsou za ním. Míří na stranu, kde jsou přátelé, ale i tam se objevují nepřátelé. No to je zvrat. Ale za ním jsou nepřátelé a on si jich vůbec nevšimá. No konečně se otočil. Ano, už mu nabíhají do skoupu. Ano, jeden, druhý. Lítá to tam, jeden za druhým. Helena zabíjí. Tohle je prostě killing machine. Další UAV. Vidí tam někoho střílet, ale je za zdí, otáčí se a jde na někoho jinýho. Ano, dává další UAV. Je někde pod ním, už mu tam bude... A teďka to Atreya posrál, no vidím, kurva! No a zabili ho, snažil se zakrýt svou smrt. Atreya, další smrt. No jo. Vyzkouší si zase Throning Knife, který bude určitě neúspěšný. No ano, nikoho nezabil. Pokračuje. Bude asi nabíhat. Bude hrát, nehraje žádné defensivní hry, ale pořád atakuje, snaží se pushovat, je to prostě Atreya. Tak a quickscope, nedaří se mu, a nakonec quickscope úspěšně, ano, hezky Atreya. Dává UAV, ale nevšímá si, že mají scramblera, takže mu UAV bude k ničemu. Ano, dále hledá enemy, koho by kde zabil. Je to přece jenom Atreya, rád zabíjí a už je našel, ale bohužel přítel mu to vyžeral. Ale už mu tam nabíhají, Helena také zabíjí a zase mu to vyžerali. Atreya se otáčí, jde vyzkoušet druhou stranu, ano. To byl hezký quickscope. Teďka dává UAV a v tom mu tam nabíhli dva, je to kolaterál, ano. Double kill a ještě z helikoptéru, triple kill. Dostal dalšího predátora, co se bude dít dále. Začíná se to dobře vyvíjet, háže stun grenade tam, kde vidí nepřátele na radaru. Zkouší quickscope, ano, daří se mu, daří. Další enemy stunul ho a už zemřel. Dává predátora a ano, nebylo to moc vidět, je to v teatru a byl to zase double kill, ovšem. Háže další Throning Knife, nejspíš neúspěšný, ano, nikoho nezabil. Ano, boom, headshot! A teďka mu tam nabíhá, ale vyžral mu to jeho přítel z klanu PR Da Killer, to je klan leader klanu Precision Retards. Vyžral to RPGčkem, poslední kill a konec hry. Vítězství 7500 ku 2000, což je velice dobré v této hře. A tady uvidíme Killcamu, znám klanu Killcam a nějaký noob si zase sprayoval s nějakou noob zbraní, nic moc, no.
Takatora má 35 na 3, 5 asistů, velice úspěšná hra.